Můj minivlog číslo 2. Já jsem vyrazil hned do skladu, abych přestěhoval mystery banánový krabice do nového skladu. A jak je vidět, tak jsem jich odvozil fakt hodně. A ještě tady vidíte, že už konečně i máme světlo a elektřinu tam, takže fakt bomba. A připadal jsem si, že těch krabic je fakt nekonečno. Pořád tam nějaký přibývaly, který jsem někam musel konečně už umístit. Tak jsem je takhle pořád vozil a moje pracky mě za chvíli začaly úplně z toho bolet. Pak už se mi bohužel vybila kamera, tak už jsem to natočil jenom takhle telefonem, co jsem všechno zvládnul, nastěhoval jsem tam i police a docela většinu krabic jsem tam dostal, takže super. A večer jsem zase odpadnul.